What's up, vítejte u dalšího dílu Cesty do konce, dneska tu máme šestý díl a natáčíme to, jsme ve stejné sestavě jako v pátém díle, protože jsme to natáčeli hned za sebou, protože dneska máme celkem dost času a dnešní plán jsme ještě úplně ne... Lehněte si, sakra. Jsme ještě úplně nevymysleli, ale víme, že budeme zatím stavět dům, že jo, lepší. Jsem tady! Protože se sem už nevejdem. Čau Tomkete, ty asi o tom nevíš, ale točíme ještě ten další. Ahoj! Ok, takže já bych navrhoval postavit ho každopádně dvoupatrovej a lepší, protože tady to vypadá jako srajda. Ente? Ano. Já udělám další čestku na ty výcennosti, jo? Jo, no to právě bychom měli ještě rozvrhnout. Tak čestku mám tak, kému chcete. Ente chce to 7 ložnicí. 7? Jo, každý svůj ložnici. No já budu s Tomkete. Tady budou schody. Oh, myšlené. Takže... Beru postele! Vente, mám ty čestky sundat? Jaký? Ne, ty čestky tam zatím ne. Teda... Jo, ty sajny. Takže ne, napadá a někoho... NES ještě nevynalezl postel. Ok, takže... Já tady... Tak Vente, kam čestku? Jo, tvrdku, přesně tohle to udělej, díky. Já mu pomůžu. Jo, dobrý. Okej, a já si musím rozvrhnout nějak ty skory, já si musím dělat taky sekretu. Jo. Kam mám dát kosti? Mám jich 8. Hoď to do nějaký čestky, budem to v tomhle to udělat. Kýžte mě schody. Nechte mě mluvit! Nikdy. Tebe nikdy. Dobře. I když, možná. Tak jo, tak mluv. Jo, děkuju, jsi tak hrozně hodnej. Počkat, tady je slime chunk napsaný. To si někdo poznačil už, že jo? Ne. Já to mám na papíru. Jo, dobrý. Tak, já tady udělám schody. Tak. Slučku. Oh fuck, já to udělal blbě. Jo, vy chcete dvou? Patrák. Creeper! Jo. Uber do baráku hlavně. Funguje ta farma? Jaká? Jindrtej. Ta s tou vodou tady na ty... Počkej, jak jo, se dostaneme do ty truhly a tak, když to udělal dvojitý. Vajíčko. Protože to se změní. Zrčku, pojď sebrat vajíčka. Vajíčko. Ok, takže mluvte jenom ty, co se mnou se teď budou podílet na té stavbě toho domu. Jupi! Oblíbí! Ne, slepice utekla! Jo, dobrý, to že můžete mluvit, nezdará, že budete skákat do řeči! Vy jste blbci, vy jste propustili všechny slepice. Vy jste pustili slepice. Vy jste blbí, vy jste je zabili. Vy jste slepice. Ježiši, kdo tady udělal ty schůdky na tom boku, ty vole? Já nevěděl, že tu bude mít dvě patra. Ale obok. Nahoře bude ložnice. Mente, nechceš železnou skvěru, radši nějak to nejde. Na, vem si železnou. Jo, díky. Tady máš kamenou. Díky moc, no. Gospod něco. Ochotnej men. Máte někdo dřevo? Běžte někdo natěžit víc dřeva. Má někdo bone meal? Mám kosti. Hoď mi jeden bone meal. Tuj. Má tady někdo YouTube? Ano, teda, co? Proč, co to je? Píš ani na 5 třídej, dejte mi odběr. Jo, to dobře, tak si tady teď všetci řekněte vaše kanály. Píš ani na 5 tří. Řekl jsem kanály, ne anály. Vy jste Tom, kecese. Oh, takej slunečník. Tak. Uděláme si pod to sezení a budeme mít slunečník. Kdo tady vyházel ty cedulky? Já. Aha. Tak to by to schválilo. To nějak rychle. Ale nic z toho nepadá. Já už. Mám jeden. Ok, takže tady to teď, cvrčku, můžeš tady začít nastavovat jakoby takhle boky. Yes, sir. A pak nahoru už střechu, normální, takovou nějakou hezkou. Ok. Ach, má to vypadat jako kadibutka, nebo to nemá vypadat jako kadibutka? Ne, nemá to vypadat jako kadibutka. Škoda. No počkat, jak to, chcem, jak to mám udělat velký kvůli střeše? Takhle dva? Tři aspoň. Aspoň tři, hele. Jo, takže takhle. Tři, že jo. Okej, okay, takhle, takto.
A nemusíš to stavět to všechno, stačí jenom takhle. Počkej, jak? Abys tam měl hned díru na ty, ne? Na okna. Jo, tak to můžem zničit, teď okno nebude po celý. Po celém. Dobře. Hele, vyrost tam sugar canes, sklejte ho a zaseďte ho znovu. Jo. To bylo rychlý. Já to sklidím, já to sklidím. A jo. Mišano! A ještě o jeden teda. A tam začnu, počkej, já tady začnu z tu střechu. Jo, tak to už začni dělat ty, já to tady zatím vybavím těma postelema. Kdo má u sebe všechny ty postele? Já mám postele u sebe. Na ty máš hluby tam kde. Tak mě jsem dones, když tak. Už jedu. Osoko. Oh, jsem houbový král. Tam je chceš mentat? Sem je, hoď, ke mně. Na mě. Jsem houbař. Úplně všechny, co mám. Okej. Okay. Máš. Annie je ukrad. A neukrad. Má je Annie. Dívej. Dvě. Tak, dobrý. Cvičko, chtěl jsi to dřevo? Ano. Hoď mi ho. Takže bacha cvrčku. Já tady udělám. Máš a... Tady bude. Jedna postel. Tady máš. Děkuju. Pak udělejte misky. Druhá postel. Počkat, takhle to nepůjde. O jedno vedle myslím asi. Ne, to nevyjde. Tak musí. Po dílce, tady. Počkat, to udělám ještě takhle. To bude jedna. Jo, tady to vyjde. A druhá. A pak tady to bude po dílce už, no. Já to udělám. Mám houby, mám houby. Aha. Jo, má houby, má houby. Kapeš, ne, tady sem si budete dávat prostě... Držte houbu! Sem si budete dávat prostě věci, které nechcete, aby vám nikdo čornul, ale nejsou to prostě do tý společných druhů, jako enchantované věci a prostě tak. Jako dilda a podobně. No to taky. Šidítka. Ano, Mišane, budeš tam dávat ve šidítko. Počkat, kolik to je? Takže prostě to, co se rychle ukradne. Dobrý, takhle to je všechno. Mori už si tam něco dala. Takže mám stack těch hnědejch hub, takže ještě by to chtělo nějaký. Červený. Námyšlené, tu máš. Tady je Je, já spím vedle menta. Tam nejkrčka. Kde jsou ty houby? Ano, dej mě tam. Srček. Ne, já chci, aby Srček byl tady. Omg, nech to prostě tak. Já spím vedle menta. Tomke, tak kdo tu ještě je? Tess. A jo, Tess. Tess a kde mám já? Ty jsi tady. Kde? Tady! Ah. Dobrý. Tak, teď ještě okna. Ty dáme vždycky takhle asi na tou postel... Ne, to bude vypadat divně. To navrhne cvrček. Ano, Myšane? Koukni se do mě česky, prej. To co, yes. Nechci tady vám někdo ukrát. Jasný, jasný, močený den. Nedej, se dáme se potí česky. Kdo tu rozbil česky? Taky na to koukám. Mente. Tak počkat, rozstřídíme to ještě trošku jinak. Kde je krumpáč nějaký? Já musím zničit tady. Aha, konečně jsem našel ty houby. Mente, dej mi čestku, já to schovám, třeba tady to bude. No teď jo, moment. Já to tady... Oh, sakra, já chcípnu hlady. Vydejte tady tu čestku, jak si tam Tess schoval. A stala se z ní normálně používaná. Prostě to z toho všechno vydejte, já jdu vytvořit nový čestky. Tak, 3, 3, 3, 3. Shift. OK, a čestky dám dolů. Takže tady bude jedna, druhá. Dobrý, můžete to začít přeskládávat dolů. Tak mene tady mi ty, dej to tam ty... Ale počkat, moment, ještě to vlastně neskládejte, já vám první řeknu, co v jaký bude. Tak úplně napravo budou cennosti, ne? Moment. Ty máš ještě jednu čestku navíc. Jo, díky, taky vem. Takže, tady budou věci na enchant. Počkej, tady. Tak tam dejte cedulky. Tady takhle budou cennosti. Ne, ta, jenom jednu jinak. Ok. Musím. Tak, pak cennosti ty dáme takhle sem, mezi ty dvě truhly. Au, co to je? Tam je naházej. Já to tam hodím.
prostě to tam pak nějak srovnáš, já to tam náhle. Máme takový malý to problém. No, pustel, ne, a dřeva. Já neumím číst. Tak to máme velký problém. Mente, já potřebuji větší truhlu. A nebo ne? Na cennosti, to nepotřebuješ věcí, větší truhlu. Tak já to ještě, pojďte nám pomoct ten, vy kdo máte čas, nebo vy tam farmíte. No, Myšťa, nemáš to tam dole. The fuck? Neberu. Ono to propadlo. Samo, viď? Jo, já se to nemůžu. LOL, achievement get getting food. Yes. LOL. Hej, to je husté. To jsi zabil. Tak tady bude jedna. Tady bude jedna. A musíme to fakt nějak hezky rozstřídit. Takže tady v té truhle bude kobl. Protože toho bude mít asi hodně, že? Pojďte to rovnat podle toho, jak to tam budu psát. Vente, já tam dám i glowstone do těch, jo? Do tý truhly s blaze pilgrim. Počkej, stejně to ještě budem třídit. Tak, tady budou hlíny, takže štěrk, gravel, nebo já to tam napíšu, dirt, gravel, a co bysme tam ještě mohli dát? Dirt, gravel. Dirt 3. Kobl ne, ten. Flint? Ne, flint. Dirt, sorry. Gravel, stone tam dáme. A ještě třeba... No, stone bricks. To je jedno. Dirt, tak. Takže to tam do toho házíme. Tady dirt. A to dřevo někam. Jo, počkat, ne, tady bude dirt, gravel, netherrack. Ne, to na to dáme special. Tam už tam prostě kraviny, ne? Dirt. Gravel, Netherrack, já nevím, jak se to píše, to je jedno. Netherrack, jo, to je jedno slovo. Netherrack a Soul Sand. Sand. Tak, tady budou tyhle věci. No, snad to správně. Budem tam házet asi ty věci z Netheru, prosím. Nebo jako ty kostky z Netheru, jenom. A tak, to tady srovnej. Nemáte někdo sugar? Nemám, bohužel. Dřevo. Tady budou dřevěný věci, ale já už nemám ty cedulky. Jsem rovnal. Máme cedulky nějaký? Jo, mám. Myša, ne? Sleduj, jo, počkej. Jenom si to tady trošku poupravím, takhle. Tak, tady budou. Sleduj, jo. No. Máme neonovou střechu. Masakra, to jsem nevychytal. Máme neonovou střechu. A, bude další. Mám ještě hodně. Nechci. Takže tady bude dřevo a výrobky ze dřeva, takže jako třeba ploty, prostě žebříky a podobné věci. Ostatně fakt ne. Vente, Ani. Někdo si to vente. Co? Tady. Vente, já mám ještě čestku na to, jo? Tady na nástroje. Na jito. Jo, to taky. To za necháme tebou. Ale asi nahoře. Ne, to necháme tady dole vedle, já jsem tam už udělal díru tohle. Creeper? Mente, potřeba. Máme to jídlo, jo? Jo. Mente, mám dobrou zprávu. Už ano? To nevypadá jako kadibutka? Už okay. To vypadá jako multi kadibutka. No, tak to je dobrá zpráva. Ale je noc, pojďte se. Cvrčku. Ano. Cvrčku. Děkuju. Děkuji. O, děkuji. Nějaký tajný ctitel. Jo, a ty si... Ty si myslíš, že mě budeš jetovat přes sklo, jo? No to víš, že jo? Cennosti. Píšou se cennosti s dvěma na... Jo, cený. Dobrý. To si. Pojďte spát, ne, pročko, pojďte ty spát. Pojďte spát. Dělej to. Pojďte spát. Ano. Dělej. Máš jdou, mají tík jenom. Dělej. Tak lidi, přiznejte se, kdo má vejce. Já ho nemám. To, ještě jaký, ale. Okej, okay, už víme, že Tomcat není muž. Co nebyl já. Ne, Tomcat je kočka. Tak jo, takže teď vemte všechny věci a pomožte mi to přeházet, protože teď to... Nikmu neberu. Jo, a ještě jedna čestka na dropy, vlastně, z mobů a flinty a podobný vůbec. A na to, na
na zemědělský věci, na bone mealy a tak. No a jo. Máme čestky, tak vycraftě ještě čestky, prosím. Kolik? Já nevím, 4. OK. Dropy. 4, jo? Mobů. Dobrou dropy z mobů. A potřebuji dřevo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tady to bude jenom přerovnávací díl, abyste viděli, že nečítujeme a abyste viděli, co všechno máme. A ty tady máš čestky. Tak. Jak to prohlíží? Tomke, ty, ale takovej bordel. Kde tady je tam to nadrobí? Nám zase už nevejdou ty věci. A co dáme sem? Teda, jo. Farma. Jestli hledáte vajíčko, tak je tady. A co písek, mente? A co dřevo, mente? Dřevo je tady. Vajíčko! Dobré, jsem tu. OK, takže máme to všetko, tady to. OMG, kdo jsem měl tu slepici? Lol. Zabijem. Nezabij. Já počkej, já ho vylákám. Je tady obilí někde. Tam mám dát nějaké ty rostliny a... Pošlete jí do netru. Tady do farmy, do farmy. To nejde ani... poslat do netru, ne? Možná jo. To zkusím. Zkusíme. Ne, do vody koupat. Ne. Koupat. Koupat, než půjdeš do netru. kde jsou ty... Pece? Pece. Z toho už se nedostane. Tak jo, no. A jo, pece tu nemáme, tak tu vytvoříme ještě... Jo, drží tam. Pece budou tady nahoře. V portálu. Ona je v portálu, ale nikam nejde. Okej, okay, tak dobrý, ještě pojďte sem, pojďte to všechno vyrovnat. Přestaňte se zabývat slepicama. Pojďte sem, všetci sem naběhnete, jo, já to tady zničím. Nemůžu zničit tu čestku, jo už jo. A kam patří CD? Do farmy, CD, že by. Farma. Kde je farma? Tam je česka. Já říkám, že neumím číst. Tady je. Ty. Jo, tady. A to jdeš vyrábět konzervy, jo? Ty vole, ano. Takový portu. No právě, že na to potřebuju vědět jenom, co je. Plech. A jo, já zapomněl. Nepravda. Dělej tam bordel. Já tam nedělám bordel. Pizza bude asi nahoře, že jo? Jo. Kam Flint and Steel? Teda Flint, spíš jenom ho. A potřebuji jídlo. Flint and Steel do dropu. Dobře. A ještě vytvoříme asi jednu čestku a to bude ostatní. A tam budou prostě kyblíky a podobný důvosti. Mente, tady je normální jídlo. Já vím, a co teda ty PC? No ty to jsou nahoře. Jo, tamhle jsou. Výborně. Lol, pustě. Vyberu tady. Tady. Třeba. A tady. Tak jo. Akorát teď ještě musíme tady ten interiér nějak vyzdobit. Protože teď to tady vypadá takový jako opuštěný. Já rád vyzdobuju, já to udělám. Dobře. Ale někdo by mi mohl pomoct, třeba cvrček. No, pane. Já jdu dělat tu čestku ostatní. Kdyby být rád, kdyby dostat ponožka? Co? Kdyby dostat ponožka, když pomoct? Dobrý dostat ponožka. Ej, Menta, jaká mám dát písek? Asi k tomu dirtu, ne? A jo, tak. Jo, tak tam se bude dávat. Tam se bude dávat. A tady bude ostatní, já na to vytvořím tu. OMG, snesl jsem taky krafťák. Já ho si snesu. Já ho rozbiju. Jsem rozbil. Počíkám, že Flint do dropu. Jo, dám pod Flint. O, Tomke to tady opravdu krásně vyzdobil. Už vidím toho kamennýho dyka. Je. Yeah. No skvělé, tady na takovou kombinaci těch dřev, to je pěkné. Já se to hned podívám. Čestka pro všechny, jo, Tomky, to je. Jaká třeba? Cekra. Dobrý, takže... Domovní... Ještě nečorkuj. Domovní prohlídka. Nečorkuj. OMG! Kdo to tady? To je terapii stopa. Že bych se z toho jeden pokakal. Já vyčorknu to dřevo a to jde. Moment, dáváme pauzu 10 minut, já to na chvíli stopnu a sedu na obědvat. Takže okay. Hned se pro vás vrátíme, takže střih.
Tak, jsme tu zas. Pro vás. Takový spožděný teď. Pro vás asi jenom nějaká malá vteřinka, ale my jsme tu zas. Ano. Já jsem tě viděl. Tak jo, tak teď, Myšané, ty mě budeš platit? Nemoď to sami, čupky! Jo, taky. Tě ho strčím někam. Ne, přestaňte se mlátit, Myšané, ty... Policie, policie! Shut the fuck up! Myšané, vem si věci, které potřebuješ ani vylepšovat, hořejšek. Jo. Postav tam velké. Dude. Jo, a cvrčku. Ano. A se by to chtěl v okna. Co myslíš? Ano. Uděláme si balkónek. Omgá, zničte ten dirt kolem a toho dogu. Tady máš sklo. Děkuju. Ale víc tady nejde udělat v okno. Ale dogu znič tu hlínu okolo kdo toho. Kdo to tam ničí? Já to udělal. Dogu! Já vím, to. Na to. Ve skutečnosti to je Tomcat, ale je to dog. Já děkuju, že mi říkáš dogu. Opravdu. Ej, tak mi začali to... zase říkat všichni. Si udělám nový channel a budu se tam jmenovat Tom Dog. Ok, já pane. Hej, dog! Já se zmuknu pak. Digi, digi, dog. A potřebuju nějaký ty... notebloky. Na co notebloky? To je tajný. Vidíte mi někdo čtyři notebloky, děkuju tě vám. Potřebuju notebloky. A na co? Protože ty jak, kde jsou ty boumíry? Je on tady... Že nepotřebuješ náhodou nanobloky dělá? Ne, nanobloky potřebuješ truhlu a dolní třet, to on jakoby... Na jukebox potřebuješ dělat. Na jukebox potřebuješ dělat, přesně tak. Jo. Ale my nemáme redstone. Máme. Máme. Je v čistce tam... Jo a jo, vidím. Se vaří. Vidím. Kolikže? 4. Hej, Annie, z těch pouštů zatím nic nedělej. Prosím, prosím. Já potřebuji obsidian. Ten nemáme, na co? Tajný. Ne, řekni mi na co? Udělám televizu. Ježiši! To už jsi z černý vlny. Takže, vlnu, tak jo. Jak se vlastně barví na černo? Musíš najít, no. Musíš najít tu Inksak. A jo, vlastně, to máme, ale. Máme, pak? Jednu na. Počkej, já obarvím... Máme nůžky. Tu máš zatím dva. A ne, ale nůžky můžeš tě udělat, to budou potřeba. Jo, no, okej. Okay. Já jdu najít to chci. Ale chtělo by to do toho spodku ještě vchod někde zezadu, protože... mi to nebaví se uchodit. Jo, to vyšlo. Jakou ovci? Počkej, my máme vlastně ovce. Ty jsi vytvořil další? Ne, to jsem sebral Myšanovi. Aha, jo, tak tady máš ještě jeden, pak mi to dej. Máme ještě dveře, jo? Sakra, jen dvě. Máme sklo. Ale možná bych mohl... Asi počím máme nějaký sugarcane, ať už začnem. Nebo pokud... Počkat, nevyrábejte z toho sugarcaneu cukry. Kdo jste vyrobil cukry? No to nevím, ale... My potřebujeme, aby to vyrostlo na enchant. Au. More, jaký kokos jsem... My nemáme tě... sklo. Máme, ale nedám. Dej cvrčku, potřebuju 4 jenom. Ne, vlastně ani ne 3 jenom. Potřebuju 3 skla a ty úzky. Já taky potřebuju sklo. Ale jenom 3. Jenom 3 úzky skla. O, děkuji. Prosím. Pro děcka. Ne. Tak kolik dáš? Vypal spisku. Dám ti. Kolik dáš? Cobblestone. Chleby 2 chci. 105 euro. 300 euro. Dva chleby. 300 euro. Mám ti dva chleby. Toko, fuck. 300 je. Euro, jinak nic. Lak? Ne. Máte lak? Ne. Aha, nicht. Já jo. Já jdu na Endermany, hoďte mi někdo jídlo. Jo, jídlo je vlastně dole. Já si dělám vlastní baráče. Ne, to nemůžeš. Můžu. Ale člověček tam dělá balkon, on to... Potřebuje vysakty. Kdo jde se mnou na Endermany? Já mám lagitron. Já mám lag. Já taky. On má lag. Už mi to spadlo. Jo, to vidím. Nemá to ještě někdo teda písek? Jo, písek. Je v čestce, jak je dirt, kobl a tak. Ano. Vidím. Můj meč je celkem dobrý.
Creepera na dvě rány, to není špatný. To je dobré. Vážně? Tak to jsem s tím. Oho. Já můžu najít nějakého Endermana. Hele, pokud bysme našli Endermana, tak udělám, a on dropnul nějakou Enderperlu, tak už jakoby se vydáme tím směrem, kde to je, ne? Kde to bude? Tomkete, máš tam to sklo? Be? Tam dole u dveří. Sorry, tam u dveří. Beru. Není zač. Co myslíte? To byste mohli, ne? Hej, cikanky! No? Není zač. To byste mohli, ne? Jako když by jsme našli ještě Endermana a zabili ho, tak už se vydali, byste se mohli vydat tím směrem, že jo? Mohli. Ano. To bysme mohli. A já nemůžu najít Endermana. Pomožte mi najít nějakého Endermana. Lol. Oh god, já tam je. Já zasazím main farmu znova. Našel jsem opuštěný důl. No jo, my taky. Můj nigga house. Ale radši bych našel Endermana. Já taky. Hej, co takhle udělat si disk? Čem nám to pomůže? Disk nejde to, ne? Enderman! Ne, nedělejte node, nedělejte hlavně jukebox, máme jeden dia. No vidíš. Na co meče stačí jukebox? Ano. Jukebox nejlepší právě. Ježi! Ne! Pojďte někdo se mnou! Taky máte takový dojem, že ho našel? Vente, tak počkej. Vente, počkej. Utíkám. Já tam mám můj enchantnutý meč. Tady se můžeš schovat do mýho nigga house. Omega! Omega, můj meč! Můj krásný enchantnutý meč a má XP! Ne! A co něm bylo? Já nevím, Chatness 2 myslím. Dobrý. No právě. Na level 5 to není špatný. Na, Anka. Kde seš, mente, já tě nevidím. Jdu pořád rovně. Jo, už ti vidím. Ty tady je Junk Error asi. Tamhle ten Enderman! Hej, mám Junk Error, já se kouknu, že tam nevidím diamanty. Yeah. Já vidím lapis, chcem lapis. Ano. Tak pojďte sem někdo. Nechcem lapis. Myšlené, koukni si tady po okolí, jestli tu někde neleží můj meč. Tente, víš, že jde za tebou ten Ender cikán? Jo, tak ho zabij! Lapis forever. Tady další Chunk Error. To je pěkný, nekoukej na Chunk Errory, koukej na Endermany! Mám půl srdíčka. A já se schovám do svýho nikoho. Ne, Monte, teď po mně! Přežij! Přežij! Pojď to někdo s náma! Zavři, zavři! Pojď to někdo s náma! Tomkete! Co je? Já nemůžu běhat! Pojď s náma! Jdem zabít ten drmen na rukou! Do nich! Já vidím! Míša našel. Ne, my s ním válčíme, už jsme v oba chcípli. Já dvakrát. Omg, to nechci vidět, až budem fightovat s Ender Dragonem. To bude vypadat. To nepadej v pohodě. Pamatuješ, že jsme ho s Enem dali úplně v klidu? Cípně! Au, nechcípnul. Pojďte mi pomoct! Budu se koukat na tou smrt. Ah, cvrčko, prosím! Tady nejde po... Zabijte skeletony, zabijte skeletony! Tak jo, kde je ten Enderman? Proč mám na Negahautu pavouka? Už jdu. Protože má rád červenou barvu. Au, au, au! Au, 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 au! Do poměru, do poměru! Do má moje věci. Tamhle, tamhle, tamhle! Cvrčko, za tebou! Vole, 4 endermení u baráku našeho. Tak! Hej, já mám poslední srdíčko! Vezmu si tvůj meč! Ne! Hej, šitíček, pojďte k baráku, já vás zavedu, tam máte 4 endermeny. Já mám za tebou! Ale bych chcem za tebou jednoho! Enderman!
My jsme už zabili. A co? To je ten naše creeper! To kde? Aha, tady. Bra, kde je u baráku, tak pojďte. Neboj. Už jdu k baráku! Mente, nemáš moje věci. Dejte mi moje věci. Teď se jdu do baráku! Už tady nejste? Hej, další cikán, já jdu zabít. O, tamhle. Mente, pomoc, pomoc, pomoc! No to je u baráku! Za tebou! Vidím ho! Prosím! Aaaa! Jdeme na vozu do baráku! Zabil jsem cikánku, ale žádná perla. Hej, co máš, Mente, teď ti úplně lehký ho zabít. Oh. Kivo, to je smrt. Ale on po mně jde víc! Našel jsem jeskyň. Enderman! Help! Tady mám dva chunk errory vedle sebe. Podej baráku, pomoc. Hodně meč, hodně meč, hodně meč, hodně jeden meč. Creeper, boom. Om, au, sakra, škoda. On něco zabít vše sklo. A toto je opravdu legendární fight Menta proti Creeperovi. Spíš užívej. Turururu. Za tebou, vpravo, výborně. Mám enchantnutý meč, kde jste? Venku, hledáme endermeny. Tamhle! Našel jsem endermena! Mente! Hoď mi jeden meč. Měl jsem tam dva. Já už jdu začkovat. Jde do mě! Ne, došli mi meče! Jde do tebe! Mente, bacho, já ho zabiju. Lak, výborně, jo. Ne, já jsem sám! Zabij ho! Kdo kam dal ten ironový armor? Jak tam ležel? Jdu na něj se sekerkou. Takhle se to musí? Ty věci jsou stejné. To jsou moje věci. Ani já si počím ten armor. To je krkoun. Dej mi meč. Ne, já mám jen. Tomke, tady mi meč, dělej tamhle cikánka. Na Endermany! Tady, pojď za mnou. Kde? Na druhou stranu. Ne, já křipnu. Mente! Kde je? Tady byl. Psycho. Musíme najít. Rychle do baráku. Čvrčko, kde? Pro věci. Tady nejsou. Mě nezajímaj, já chci Endermana. Mám své věci. Hned kde je ten Enderman? Vy jste ho zabili? Asi ano. Já a máme aspoň jednu perlu. Mám vajíčko. Oh, mám slepici. A máme perlu. Ty jsou moje. Tesi! Co? Máme perlu? Nevím, mě tě zabili, takže. Zase mi se mu nenašel. Já žádnou nemám. Zabil nám slepici. To nezabiju. Takže byste... Zabil nám slepici, za to chtím. Počkat. To vajíčko. Chcete mi říct, že my jsme zabili asi 4 endermeny a nevypadla nám z toho ani jedna perla? Yep. Já jsem zabil jednoho mězní. Jinak ty spider oči... Sorry, Mišane. Pardon. Ty spider oči se dají použít na ty pouštiny, ne? Tak to nedávejte do dropu, ale k těm pouštinu. Jo, ale to jsou tomkete na jed a to zombíkům a kostlivcům přidává. No, ale když to budeš chtít hodit na cvrčka? No, ale to nechce hodit na cvrčka, takže na to rovnou zapomíná. Kde mě střílí, až to. Pomoc, jde do mě cvrček. Dobře, no, tak vypadá to, že už endermany dneska asi nenajde. Já takže jsem horší jak enderman. Ano, přesně tak. Takže my se s váma zatím loučíme, čakujte ty channely, co jsou na konci a my se budeme těšit do dalšího videa. A právě teď přichází bonusové video, jak zabít Tomketa. OK. Čus. Že byste pozdravili. Čau. Čau.